Několik generací studentů češtiny má jistě dodnes v paměti název knihy Stručná mluvnice česká, kterou napsal spolu s Alojzem Jedličkou významný jazykovědec Bohumil Havránek. Vystudoval a svou pedagogickou dráhu započal v Praze. V roce 1934 se stal řádným profesorem na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity v Brně a později stál v jejím čele ve funkci děkana. Hlavním předmětem jeho vědecké práce byl mateřský jazyk, jeho kultura, dějiny a také lidová nářečí. Po studiích dramatického oddělení Pražské konzervatoře a vojenské službě se vrátil do rodného Brna. Zde působil po dlouhých 42 let v Zemském divadle, z toho posledních 5 roků jako šéf činohry. Byl představitelem mnoha charakterních rolí a hrál i v řadě českých filmů a televizních seriálů. Své praktické herecké zkušenosti uplatnil při pedagogické práci na brněnské JAMU, v níž vedl v 70. letech katedru herectví. Není náhodou, že ulice, v níž sídlí Filozofická fakulta Masarykovy univerzity, nese jméno Arne Nováka. Byl zde totiž řádným profesorem pro obor česká literatura, v letech 1924 až 25 byl pak jejím děkanem a dvakrát i rektorem školy. Zabýval se dějinami české a německé literatury, byl členem České akademie věd a umění i Královské české společnosti nauk. Byl autorem řady monografií, například o Nerudovi či Máchovi. Byl i významným žurnalistou, patřil ke stálým spolupracovníkům redakce Lidových novin. Po studiích v Kyjově a Hodoníně přesídlil do Brna, kde vystudoval konzervatoř a hudební vědu na Masarykově univerzitě. Ludvík Podéšť je autorem 2 oper a 5 operet i hudby k celovečerním filmům. Spolupracoval s brněnským pěveckým sborem Radost, pro který napsal mnoho písní. Kromě orchestrálních skladeb a kantát se věnoval i hudbě populární. Mezi jeho nejznámější písně patří hit 60. let Babičko, nauč mě Charleston. Dnes už si na něj vzpomenou asi jen pamětníci doby estrád a rozhlasových zábavných pořadů z 50. a 60. let. V našem čase bychom ho nazvali Bavičem, tehdy byl naším nejpopulárnějším konferenciérem. V Brně se narodil, pracoval jako bankovní úředník, ale brzy se stal redaktorem brněnského rozhlasu a věnoval se konferování zábavných a satiristických pořadů i kabaretů v rozhlase, na estrádních pódiích a v televizi.